Nebo nás všechny, z kamení. Tak Satín. A Nes, použij zrychlí mi toho Torga. Kouzly. Sešli spěch na Torga. A jdeme na ní. Sunstream mění pozici, lokaci. Se sune ke mně, jo. Trasrik se sílá kouzlo, krupovitná bouře. Úspěšně se sla... Sunstream je bezmocná proti tomu kouzlu. Bezbraná, bezmocná. Bezbraná, defenseless. Defenseless. Bezbraný, jo. Sam je bezbraný, jak je bezmocný? To je powerless, jo? Bezmocný. Bezmocný je helpless, nebo powerless. Bezmocný proti čemu? Takže jo, to si vzpomínám, že to mi psal, že ty nějaký moje zbraně byly bezmocný proti nějaký asi... Že asi jsem střílel šíp nebo šipky na nějakou tu obludu a to mi psal, že ta zbraně je bezmocná proti tomu nepříteli nějakýmu. To už nevím, co to nevěděl, přesně co to bylo. Ale ta Sunstream je defenseless, takže bezbraná, defense je obrana, že jo? Defense je obrana. Defense. A defenseless, jako bez obrany, bezbraná. Defenseless, bezbraný. Takže jí to má obrat hodně. Sunstream je bezbraná proti tomu kouzlu, dobře. Tak se mi to líbí. Jo, 74 to ubralo tý Sunstream. Tohle kouzlo. Hadi se přesouvají, tyhle útočí v přední řadě už. Ukřídlený had minul a minul. Aha. Silk zasáhla, ale ta zbraň je bezmocná. Ty vole. Ta zbraň je bezmocná proti tý Sunstream. Ježíš, on to ani neplatí ty šípy, se z toho poseru. Ale tohle to rogové šipky zkušené na ní platí nějak teď. Je mrtvá, ty vole. Tak proč mi to psalo, že tak už na ní neplatí? Že asi je třeba magická zbraň, ale Torg měl tady ten magický srp vracení se. Torg má dlouhý luk sobeka. To dá poškození 20. Už je na ní neúčinkovali. Ale ten dlouhý luk na ní zaúčinkoval, jak je vidět. To si zopakuju ten souboj. Ale sejme je Trasriku zase. Nemáš to. Krupovitná bouře. Ještě žijou. To vypnu a zkusím si to zapakovat ten souboj teda. Přemýšlím, jak to dobře udělali, že tam naznačili to, že párkrát tam zmínili to slovo serpent, aby mi docvaklo, že mám z těch písmen, z těch znaků, z těch písmen prostě sestavit to slovo serpents, neboli hadi. Tak jdu na tebe, Sunstream.
Takže šípy z kuše, ani ten srp na tebe neúčinkoval, takže já si jdu útočit na tyhle hady prostě. Ale Torgovi dám ten luk. Torgovi říkám. Torgovi dám ten luk Sobeka. Sobek. Dlouhý luk Sobeka. Šípy. To na tebe účinkovalo. Tak, běž na tu Sansri. Silku ty ostřeluj tady toho hada. Teda Srik dá tu krupobytnou bouři. A Satín sešle zpěch na Torga. A jdeme znovu na tebe. Ty Sansri jedna. Bohyně hadů. Sansri mění lokaci, dobře. Za šesti nekouzí na mě žádný skamenění. Jo, Sansri je bezbraná proti tomu kouzlu. 66 jí to ubralo. Tentokrát. Hadi se přesouvají, teďhle hadi útočej. Teď Silk. Teď já. Gryba. Satín se sílá kouzlo zpěch. Úspěšně se sláno. A teď Torg měl mi mít kolik 10 nebo 12 útoků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jsi 14 útoků, 15, 14 útoků. No nic, takže znova kropovitnou bouři a je po vás, že jo, je po Sansri. Už nevydrží další kropovitnou bouři, tak. Tak, Satín doplní manu Trasrikovi. Ty běž na toho zadního už, tyhle budou mrtví brzo. Jo, Sansri už je mrtvá, už je vyřízená děvka jedna. Ale tenhle mi ubral Torgovi 21 životů, tenhle sráč. Aby útočil, ale myslím, že stejně zabiju tím kouzlem ty hady. Tornádo, dej na ně Trasriku a sejmi je. Neser se s nima. Tornádo, úsměvče se sám 40 dobrou. Jo, jo, po nich. Zmetek zdrhá už. Ale Trasriku zkusíme ho zabít, než drhne. Kouzlo bouře. Na něj. Ty se tím taky ho zkus sejmout. Tady hulka větru. A Torgu taky ho zkusil střelovat. Tady toho draka. To vypadá jako draka, ale je to prostě lítací had. No. A je po něm. Kouzlem bouře ho Trasrik dodělal toho hada. Každý člen té skupiny obdržuje 316 zkušeností. A zlato. Dobře. Tak se mrknu za ten trůn. Ale ta Sansri tam pořád sedí. Co to má být, sakra? Už se asi sklidnila. Sansri, bleeding from many wounds, looks up at you and says in a weak hiss. Sansri, krvácející z mnoha zranění, se podívá na tebe, se podívá na vás a říká, ve slabém syčení. Sansri, krvácející z mnoha rán, z mnoha zranění, se koukne na tebe, se podívá na tebe a říká ve slabém syčení. Hold on, may pity
and compassion take priority over what is right and protect me. I have to admit that I have been working on the wrong side. I will no longer support Marmion and will keep out of this matter. Take anything you need and leave me alone to contemplate. Zadrž. Měj slitování a co měj lítost a slitování, měj soucit a slitování. Vem přednost nad tím, co je správné a ochraň mě. Zadrž. Měj lítost, slitování, soucit, pity. Lítost. Měj lítost, soutit. Compassion. Soucit, slitování. Takže měj soucit a slitování. Vem prioritu, vem přednost nad tím, co je správné. Rozhodni se pro to, co je správné. Take, have priority over somebody, something, mít přednost před kýmž. Upřednostit. Give priority to. Měj prioritu, měj přednost, vem priority, vem přednost. Takže zadrž. Ne, to není mnej, to je mej. Oh, bože. Takže Sanstri bleeding from many wounds looks up at you and says in a weak hiss. Sanstri, krvácející z mnoha zranění, se dívá na tebe a říká ve slabém zasyčení. Hiss, syčet, zasyčet, jo. Zasyčení, syčení, sykot. A říká ve slabém syčení. Hold on, may pity and compassion take priority over what is right and protect me. Zadrž. Nechť, jo, may, jako nechť. Nechť lítost a slitování. Vezme přednost nad tím, co je správné a ochrání mě. Takže kéšť, ať, nechť slitování a soucit má přednost nad tím, co je správné. Vezme přednost nad tím, co je správné a ochrání mě. Já musím přiznat, že já jsem byla pracující na té špatné straně. Já musím uznat, že jsem pracovala na té špatné straně. Já budu nejdéle podporovat Marmiona. Já již dále nebudu podporovat Marmiona. A budu se držet mimo tuto záležitost, tuhle věc. Budu se držet mimo tuhle věc. Vezmi si cokoliv, co potřebuješ. A nech mě osamotně, nech mě na pokoji. Abych kontemplate. Si přemýšlet, nebo contemplate. Rozjímat, uvažovat. Svažovat. Rozjímat, uvažovat oči. A nech mě o samotě, abych rozjímala, uvažovala. Takže Sanstri, krvácející z mnoha zranění, z mnoha ran, se podívá na tebe a říká ve slabém zasyčení. Počkejte, zadržte, hold on.